Čau Praho. Dneska si povíme, jak na magistrátu maká další reprezentantka v dresu Pirátů Jana Komersková. Jana je náměstkyně primátora. Má na starosti životní prostředí, ale také třeba pražské služby nebo zoologickou zahradu. Jaký to jde, se podívejte sami. Trochu mi to připomíná jejího parťáka Zdeňka. Taky o ničem neví a za nic nemůže. Jana ale na ten boj není sama. Jana má k ruce celý tým rádců a poradců. Takový tým, který na magistrátu snad ještě nikdo nikdy neviděl. Celkem to je 13 poradců, kteří stáli za 3 roky skoro 14 milionů korun. To je nějakých 400 000 peněz daňových poplatníků měsíčně. To je masakr, co? Co asi dělají? Ona také zaměstnávala svého partnera jako asistenta. Ale to bylo moc už i na její kolegy. Jana dává ráda zakázky svým kámošům. Jinak toho o Janě moc nevíme. Asi o její práci v budoucnu ještě něco povíme. Zatím bohužel není moc co. Tak se mějte hezky a čau příště.